Dneska se ze mě lidi stane Doomguy v Minecraftu. Jo, je to přesně tak. Dneska si zahraju přesnou předělávku Dooma v Minecraftu. Jo, já vím, je to fakt neskutečný. Nikdy v životě bych nečekal něco, že takovýhle se vytvoří v Minecraftu. Budeme dneska totálně ničit všechny možný příšery z pekla, nebo teda alespoň tady v té verzi je to z Netheru, a budeme kosit všemožnýma různýma zbraněma, pulzníma puškama, no prostě vším možným. Takže doufám, že vám toto video bude líbit. Pokud jo, tak samozřejmě tam nezapomeň hodit ten like, hoď mi i zároveň follow na Instagramu a teď už se jenom posáď a jdem se do toho vrhnout. Čus, jsem Zašu Videjka a dneska tady máme videjko, dneska tady máme videjko z Minecraftu z další mapy a dneska je to lidi konkrétně mapa Doomed Demons of the Nether. A tahle mapa je fanouškovskou předělávkou Dooma, která prostě vypadá úplně totálně luxusně. Pokud jste hráli Dooma, tak samozřejmě víte, že Doom je klasická střílečka. A tak to i zároveň udělali i v této Minecraftové mapě. Z Minecraftu se stala FPSková střílečka. Je to neskutečný, fakt jsem na to strašně zvědavej, pojďme si to lidi dneska zahrát a já už to fakt nebudu zdržovat, tady dám F5 a tady si zároveň na začátku máme zvolit nějakou tu obtížnost. Takže já bych si dal asi hard, protože mě tady předtím i zároveň vyskočilo, že hard je recommended, jako doporučená obtížnost. Na hardcore kámo to fakt jako kašlu, takže dáme si hard, hard je selected a jo, dávám start a you are ready to go, tak jo, jsem zvědavej, co se sakra bude dít, hezky se vám to načte. Počkej, už se tady něco děje. Kámo, to je fakt jak feel, jak z Dooma úplnýho. Oh. Kámo, to je fakt jak feel z normálního Dooma úplně. Co se, oh, ta animace? Oh, jsou tady zombíci! Ok, počkej. Dobře, hned na začátek mám takovouhle pistolku, jo? To máme hned taky i v začátku v tom Doomovi. Oh, kámo, tak tohle bude mega hustý. A kdyby si měl si vypnout ten autojump. Yes, kámo, to by vypadá fakt dobře, jak máme tu zbraň. Oh yeah, ježiš, máte tak skvělý, aha, víte, co je super? Tahle hra nepotřebuje žádný mody a je to zadarmo ke stažení. Jestli si to chcete zahrát, stáhněte si to. No nic, a my se vrhneme teda samozřejmě dál, máme tady tuhle tu základní pistolku, kterou máte taky zároveň jako v tom Doomovi hned na začátku. A jo, vezmeme si na sebe samozřejmě i armor, mám tady animaci cutscenu, že si dáme na sebe armor, no to mi neříkej, ukáž. To je fakt skvělý. Oh, prostě jak v Minecraftu, to je top, kámo. Ježišmarja, suit calibration progress, jasně. Pěkně, již má to vypadá tak dobře. Dobře, tak jo, jdeme se vrhnout teda dál, jdeme teda samozřejmě nějak... Tímhle směrem. Wow, i ty zvuky, kámo, to je armor. Ježiš, to je top, vy tady máte jakhle armory i shieldy, ježišmarja, to je... Kámo, já jsem fakt nadšený. Co to je, brokovnice? Kombarčo, oh, jak se to nabije? Oh, počkej, můžu střelit? Kámo, jak to nabije tu brokovnici, no tak to je top. Oh. Máme tady týpky, kteří pro nás střílejí samozřejmě takový ty, jak to říct, no prostě takový ty ohnivý koule, to vím taky, že bylo jakoby v té hře. Elko, máme nějakou databázi, oh, my máme možnou databázi o našich zbraních, jo, takhle, pěkně. Hustý. Nic, já to nebudu zdržovat, pojďme samozřejmě dostat nějak jako dál, tady máme nějaký náboje, jasně. Sem se ani dostat nemůžu, protože tam teda jako, oh jo, tamhle, to je tahle ta kacena, to je tahle ta lokace, to si úplně totálně pamatuju. Ok, armor, všechny jsem sebral a jdem teda pozabít tady ty zombíky, které jen tak tady prostě takhle jsou. A ať si hezky jakože zbavím, brokovnicí to by to bylo asi nejjednodušší, i když možná ta pistolka by byla lepší v tu moment, protože do brokovnice máme jenom omezený náboje, takže to abych jako tady jako nějak to jakoby, jak to říct, nevypotřeboval. Mám 22 nábojů do brokovnice, maximálně zajímavý. Ok, takhle jdeme teda vytáhnout odsud teda nějakou tu věcičku, nějaký to srdce, pravým tlačítkem, jo. Oh, pěkně, já jsem to zničil. Ok, takže kde se spavnou? Tamhle, hele. Ok, tak pojď. Kámo, i ta hudba v tom? Ježiš, to je tak skvělý. To je tak skvělý, jak to prostě i se synchronizovali právě s tou hudbou, že mají asi evidentně nějakou svoji vlastní hudbu pro tuhletu mapu. Ale jakože to má fakt jako úplně stejně, jako stejnou, jak to říct, stejný feel jak z té hry, no chápem se. To je fakt tak dobře.
Dělej, znič to pěkně, tamhle ještě dál se jede, tak počkej, to bych možná mohl pistolkou pojem, když je to takhle na tu dálku. Já se fakt strašně těším, až tady budou nějaký jako další zbraně nebo něco takový, to bude tak skvělý. OK, lockdown už je teda zrušený. Jak se otvírají ty dveře? Ještě tak skvělý. Dobře, pojďme teda si sebrat takhle ještě nějaký náboje tady, protože jo, já mám teda maximální náboje, tak to je docela vtipný. Armory teda mám taky asi nejspíš všechny sebraný. Koukám, že jo, skákat můžu, já jsem si když nebyl jistý, jestli vůbec ve finále můžu skákat nebo ne. A jinak tady teďko asi nic už sebrat nic nemůžu, takže jo, v tomto případě tady to asi vyřešení všechno a jdeme se vrátit do nějaký další lokace. Počkej, Heal Station? To je stanice na healování? Jasně, a já mám teda úplně full, jo. A to je hustý, že máte i stanice na healování, to tam jako nebylo, nebo nevím o tom, že by to tam bylo. Kamo, výtah? Oh! Taková cutscena prostě s výtahem a jak vás to prostě někam vezme a teď se vám zároveň i načítá. Wow, jste tak skvělý a nejlepší na tom je fakt, že nepotřebujete žádný mody, kámo, prostě takových tvůrců, co dělá mapy prostě s modama, protože to jinak nejde pro ně a pak tady přijde takovýhle týpek a udělá takovouhle mapu, ve který nepotřebujete prostě žádný mody a úplně totálně rozbombí to, co prostě dělají oni, jo. To je šílený, wow. Takže jo lidi, vítejte na Marsu, to je fakt skvělý. Wow, collectibles are found across each level, most are hidden. Počkejte, že tady jsou i nějaký collectibly? Dobře. Ale tamhle je collectible, kámo, čušanej. To má collectible, taková ta figurka. Oh, ta hudba. Kámo, to je tak skvělý. Já má hned po té hře si jdu instantně asi zahrát Duma, protože to je tak mega skvělý. Wow, já čumem. OK, takže full damage tady nemáme, to je skvělý. A jdeme se vrhnout teda dál? Jo, tady máme armor? Ne, to jsou granáty. OK, můžu nějak teda granáty házet něčím? Nevím, jako mám prostě jako takhle pravým tlačítkem vyhodit? Asi nejspíš. Jediná jako možnost, předpokládám. A dobře, máme tady teda nějaký ty zombíky. Posset soldiers are strong infantry units with energy rifles. Jo, jasně, už tady máme teda ty týpky, který vlastně po nás střílejí sami o sobě, protože mají tady ty pulzní pušky. Už to jsou ty vojáci právě. Kolik potřebuješ ale? Dobrý, no má toho to můžu dát, pěkně. Takže, počkej, potřebuju armor někde sehnat. Jo, počkej, tady tohle týpka. Zkusíme granát. Pojď. Pěkně, a ten granát byl dobrý. Já dokonce můžu i takhle držet, no tak to je taky velmi dobrý. Dobře, já si teda vezmu ten armor, nevím co je sakra tohoto, to je podle mě vybuchující barel. Yes, wow, tak to vypadá pěkně. Nejde ještě někde armor, tady mám další granáty, děkuju. K čemu je tohoto, to nic asi. My spíše si ukazuje jako cestu, kudy bych měl jít, asi předpokládám, nebo nějak tak, no. Tyjo, hele, pak jakože čekal jsem hodně, ale nečekal jsem, že tahle ta hra, nebo tahle ta mapa bude tak skvělá, jako jak je, jo. Fakt jako tohle jsem nečekal. Dobré, granáty mám teda na maximum, bohužel si jich nemůžu vzít víc, což je celkem škoda. Přece jenom bylo by to podle mě lepší, kdybyste mohli mít třeba dva nebo tři granáty u sebe, bohužel v tomto případě nemůžete mít, jo. Takže je to škoda, no. Nevadí. Takže já tady teda pozbírám teda všechny možné věci, náboje teda dobrokovice si ještě teda taky seberu a půjdeme se teda vrhnout dál. Se žádný kolektivy tady v této lokaci už asi nebudou, takže pojďme se asi vrhnout teda někam, no. Oh. Počkej, jenom se tady spavnou teda další. Kam ty po mně běžej, co se sakra děje s váma? Pojď sem, dobrý, mrtvej, dobrý. Hele, já si vezmu asi tuto pistolku, má takhle po něm budu na fera na dálku střílet, nebo to je jednodušší. No tak, pojď sem, tak dobrý. Jste všichni evidentně, protože ta hudba úplně tak po... Jo, tam si zároveň otevřeli dveře, logicky. OK, vezmu si armor a jdeme asi dál, protože tady už na mě asi nic nečeká, teda aspoň já v to doufám. Hele, tam se něco děje, něco červeného, co to je, kámo? Praetor tokens can be found... Jo, jasně, tohle jsou ty tokeny na upgrady, to si děláš legraci, že to, i tohoto jsem přidal, jo. Wow, tak to fakt čumím. Pozor, potřebujeme kartu modrou, tak to je asi nic. V tom případě já teda půjdu asi tím směrem a no, musím se teda dostat tady tu... Jo, tamhle vidím tu kartu, jo, tu potřebujeme sebrat. A já to budu muset nějak kompletně celý oběhnout nějak, no, takže to bude ještě jaký vtipný. Hele, tamhle, počkej, tak já si myslím, že to bude jako další. Máme modrou kartu, skvělý. Tak stačí zase se vrátit asi spíš zpátky, jako to bylo jako lehoučký. Já jsem nečekal, že to bude takhle jako lehký. Dobré, tak jo, otevřeli se dveře pěkně a co dál?
co tady budeme mít dále? Další armory. Počkej, armor teda, shieldy teda, ty mám úplně kompletně hotový, takže super. A jinak taková, tohle je fakt jako otevřená lokace, takže tady jako to je takový záhadný, že nevím, co přesně všechno tady teda budeme moci dělat. Já tady zároveň se teda i mohl takhle obejít, jasně, dostal jsem se takhle nahoru. Že by tady byl třeba nějaký jako bonus nahoře? Něco jako jo? Spíš asi ne. Jen to je taková lokace, kde to můžu jako teda obcházet. Jo, počkej, já si můžu dostat takhle nahoru. Hevo, cože tady bude nějaký bonus? Já už to úplně totálně vidím. A hele! Kolik ty bylo fakt, že jo? 24. Kámo, tak to jsem třeba jako nečekal, úplně náhodou jsem tady našel zase další collectible. No a jinak se tady teda zatím jako neukazují žádný, aha, vážně zrovna teďko tady řeknu, že se tady nic moc toho teďko neukazuje a zrovna se tady hned ukážou, vážně. Ok, hele, nevadí, shieldy mám teda komplet, i HPčka máme teda komplet, takže já jsem úplně spokojený, stačil mi teda hodit jim jeden granát a byl to vyřešený, takže úplně nádhera. Ale jo, jako já doufám, že se dneska dostaneme teda někam do nějaký lokace. Počkej, tady to je ammo box. Oh, pěkně se to otevře, jasně. To jsou docela dobrý věcičky. Já si myslím, že hlavně ten level je takový jakoby i pro nás takový menší tutoriálový, jo. Jak když jako je to jeden ze čtyř levelů, co v této hře jsou. Ano, bohužel lidi, je to tak. V této hře není víc jak čtyři levely, protože i tak tomu ty to prostě strašně moc jako trvalo udělat jakoby tuhle tu mapu. Takže jo, je to celkem škoda, že jakoby těch levelů tady není víc, ale myslím si, že to bude třeba minimálně tak jako na 4 díly jako z téhle mapy. Takže můžete se lidi těšit, že z téhle mapy budou minimálně takový jako 4 díly, já si myslím úplně na pohodu, protože víc bych to asi ani jako asi neviděl. Nicméně teďko koukám, tady koukám stejně náhodou nějaký collectible, protože si říkám, proč sakra, co to je, Sibogi was here? To byl asi nějaký ten tvůrce. Ježi, takže já jsem našel ještě nějaký takovýhle prostě easter egg, tyjo, pěkně. No ale my se jdeme teda vrhnout teda zase samozřejmě zpátky, já jsem to bral právě tady tím směrem vlevo, ale teďko půjdeme doprava a uvidíme, jestli teďko tady teda najdeme teda nějaký věci, no, jako, nebo nějaký spíš ty enemáky, já myslím, že tady na 100% nějaký enemáci budou, wow, kámo. Wow, tak to vypadá pěkně tohleto. Armor máme tady dole, takže ten bych si možná jako pobral. A jinak tady teda máme takovou jako lokaci, kde můžeme jako si přeskakovat nějaký parkour, jo. Vidíte sami, že takhle tady můžete přeskakovat, máte tady další armor. Já si myslím, že na 100% se tady teďko za chvilku něco spavne, úplně to totálně vidím. Cítím to v kostech. A nebo taky můžete jít tady dolů a třeba tady něco najdete. Kámo, hele! Collectible, pěkně, to jsem úplně taky nečekal. A já jsem se dostal úplně kompletně dolů, tam jak jsem na to koukal. Hej, o co, že tady úplně totálně něco bude, já už to úplně fakt vidím. No má, tady nacházím úplně takovýhle v vozovkách easter eggy, že takhle tady prostě to procházím, abych jako našel kompletně všechno a až najdu všechny ty collectibly, ty krásou. Ani v jednom levelu v Doomově jako v klasické hře jsem ty collectibly všechny nenašel, to se rovnou přiznám. A proč mi tohoto přijde, že něco jako esko, kámo? Čeště na to je jak esko. To je, já nevím, to je docela zajímavý. No i dostal jsem se teda zpátky nahoru a jdeme teda samozřejmě tam zase ničit ty nestůry, který si mi tady už přede mnou krásně a se spavnuli. Hele, tady hodím takhle granát, počkej, granátek si vemte, čau. Pěkně. Granáty fakt jakože dost dobře fungujou, ty se mi opravdu líbějí, ty jako fakt se jim povedly i na celkem docela velkou vzdálenost teda jako, to je fakt fajn. A musím říct, že se mi docela i dost líbí to, že když jdete CTRL, tak jakoby máte právě takovou tu rychlost klasickou v Minecraftu, tak tady je ještě samozřejmě víc uspůsobená ta rychlost, protože samozřejmě máte to prostě rychlejší a je to prostě takový víc smooth, což se mi strašně líbí, takže fakt jako velmi pěkné. Hele, ty pozabíme, děkuju, já si tady samozřejmě vezmu ještě náboje a jo, jdeme tady toto vytrhnout a jsem tu v pohodě, čup, tak, pěkně, a nema to, tak pojďte, hezký hudba zase začala, takže nádhera, jsem spokojený. Hele, ty jdou po mě, já bych potřeboval teďko ty granáty dát celkem, se přiznám, tyjo, ty by se mi fakt jako hodili, no ale momentální chvíli teďko ty granáty nemám, no. Dobrý, mrtvej na dálku, ty zombíky jsem dával, oh! OK, on se spadnul za mnou. Má ty zombíky, občas dávám jakože jeden hit jakoby na dva, jo, počkej, kurňa. Už nemám náboje, já jsem si možná měl tady nechat jednu tu bednu právě na ty náboje, ale, o oh, ne, já jsem líboval areu, do hajzlu, hele, on je tamhle. Dělej, zabo, on je poslední, ne? To je poslední. Nebo ne? Ještě tady někde bude. Ještě tu někde bude, tamhle, hele. Tak pojď, zmečku, musím jenom nevšimnout.
Pojď, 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 pojď. Dobrý. Ještě další se spavnuli. Kámo, já nemám náboje. Jo, počkej, tady. OK. O, díky, další suit upgrade, děkuju. To si potom samozřejmě nějak teda budu muset jako nějak equipnout, ale to vůbec nevím jak. Já to budu muset ještě nějak přijít. Tady další zombík, na ty zombíky klasicky můžu samozřejmě používat tu pistolku a checkpoint, pěkně. Dobrý, takže démony jsme všechny teda vyzabíjeli, jak mi to teda řekli. A otvírají se mi zase samozřejmě dveře někde, jo, takže taky paráda. Já jsem tady nazbírám samozřejmě... What? Počkej, co to je? Co se mi to tady otevřelo, to je nějaký zase to? Má easter egg? Ježiš, kámo, secret. Vidíte to? To je jak kdyby to bylo prostě, já nevím, z... tyho starýho Duma. Víte, co mám na mysli? To je prostě level ze starého Duma. Ježiši, kámo, tak to je nice. Takže si dali práci i s tím letím, ty krásy, a čumím. No teda musím se přidat ta minihra, nebo ta mapa. Kámo, tahle ta mapa je reálně asi jako zatím už tuhle tu chvíli nejlepší pro ten rok. Na začátek roku, kámo. Hele, 4 ze 4, fakt jako paráda. Já zírám, já fakt reálně zírám. Nečekal jsem, že to bude takovýhle jako overhype pro mě, ale tahle ta mapa fakt jako je nejlepší. Už jen na začátek roku, kámo, a nejlepší prostě mapa roku pro mě. Nic, já to vidím teda asi na to, že si tady teda ještě jenom sezbírám nějaký jako náboje a podobně, protože já teda můžu ještě jako tady jako si vyskákat nahoru a pozbírat si jako samozřejmě ty náboje. Mě by se to teda jako docela dost hodilo. A půjdeme teda samozřejmě dál, jo, hele, tady jsou to zhruba bedničku a je to vyřešení, že jo, protože nemusím už nic řešit. A já jsem zvědavý, jestli si tady budu zdát někde ty upgradey, protože ty by se mi fakt celkem hodili. O což to bude tady? Close airlock. OK. Chci to zavírat, nice, OK. A to je end of level. Aha, tak tady máme konec levelu, že jsme se teda někam dostali. Kávo. Tak to je top. A hele, collectibles found, cože, 1, 2, 3, 4. Pěkně. Nic, abych tyhle lidi viděl na to, že tady bychom to lidi asi ukončili. Doufám, že se vám ta mapa líbí tak stejně jako mě, protože toto je fakt úplně totálně luxusní. A těším se na prostě další pokračování, kde budeme v nějakým jiném levelu. A hlavně jsem zvědavej, kolik těch zbraní tam bude, protože to bude fakt skvělý. Uvidíme se někdy příště a zatím čus.